Čau, já se jmenuji Radek a vítám vás u mého dalšího nového videa tady na YouTube kanále. Právě jsou 3 hodiny ráno, já jsem 10 minut od Žďárské doliny, odkud se vydám na vrchol Baranec, který měří přes 2000 metrů a zde bych chtěl vidět dnešní východ slunce. Ještě než se vrhneme na samotný výstup, tak bych vás chtěl požádat, abyste zanechali odběr na tady tomhletom YouTube kanále, protože většina z vás odběr zanechaný nemá. Zároveň dole v popisku videa máte odkaz na moje sociální sítě, jak Instagram, tak Stravu, takže budu moc rád, pokud mě tam budete sledovat. Tak já už jsem si zbalil věci do batohu, parkoviště je tady úplně prázdné, takže jdu pomalu, ale jistě vyrazit, ať ten krásný východ stihnu. Protože vypadá to, že dneska bude naprosto východ dokonalý, jelikož máme i úplněk, takže se na to hodně těším a uvidím, za jak dlouho to stihnu vlastně nahoru vyšlápnout. Tady dolů u auta mě to ukazovalo nějakých minus 4,5 stupně, ale máme bezvětří, takže na vrchu věřím, že bude nějak obstojně a že ten východ slunce tam úplně v klidu přečkám. Mám s sebou vzitou i péřovku, takže myslím si, že v teplotě problém určitě nebude. A máme tady úplně první rozcestník a na Baranec to ukazuje 3,5 hoďky. Dneska to teda neběžím, ale i tak věřím, že to dám podstatně rychlejc. Do 2 hodin tam musím být. Jinak po cestě tady byla taková hodně hezká náhoda, protože zrovna jsem zapnul kameru a poprvé v životě jsem viděl naživo jezevce. Takže zrovna si to štrádoval po cestě a to bylo moje premiérové setkání s tímto zvířetem. Tak já mám za sebou úvodní půlhodinku, nějakých 358 výškových metrů a necelé 2 kiláčky. Je to tady už pěkná ledovka, takže jsem nasadil nesmeky, sundal jednu vrstvu oblečení, protože to je opravdu teplo a pokračuju dál. Tak za mnou je hodinka chůze do kopce a stihl jsem necelých 700 výškových metrů, 3,3 kilometru. Máme zhruba 4:30, takže východ stíhám naprosto luxusně. Teď mě trošku ještě zdrželo vyslékání a nandávání nesmeků, ale i tak čas naprosto v pořádku a jak už jsem zmiňoval, tady nefoukne ani vánek, takže naprostá bomba. Za mnou už je Liptovský Mikuláš osvícený. Ten úplněk je fakt tak silný, že na hřebenu už nepotřebujete ani čelovku. Bomba. Tak dámy a pánové, 1715 metrů nad mořem, holý vrch. Nějakých 400 výškových metrů mě teď zbývá na Baranec. Takže opět statistiky, 1,5 hoďku mám za sebou, necelých 1000 výškových metrů, skoro 5 kilometrů. Tipuju, za 0,5 hoďky jsem na Baranci.
to 84,6 metrů nad mořem a za to už vychází slunce. Po 2 hodinách jsem tady, tak vy si teď užijte timelapse toho úžasného východu. Tak dámy a pánové, já vám tam točím timelapse toho krásného, co je tady za mnou. Wow, ale je to teda zima jako kráva. Dámy a pánové, já už jsem se schoval tady do závětří. Věřím, že se vám timelapse tohoto východu slunce líbil. Já jsem tady na vrcholu strávil asi 1,5 hodiny a opravdu musím říct, že kdo jste nikdy nebyli na východu slunce, tak prostě běžte. Stojí to za to a opravdu pokud jste ještě třeba i někdo nebyl tady na Baranci, tak to rozhodně doporučuju a to hlavně proto, že ten výstup není vůbec náročný, sice je to nějakých 1300 výškových metrů na 6 kilometrech, ale co se týče náročnosti nějaké technické, tak je to naprosto jednoduché i teď vlastně v zimě. Já se budu nakonec vracet stejnou cestou, kterou jsem šel tady nahoru. Naopak bych akorát doporučil se připravit na ten vrchol, že tady prostě je zima a fouká tady vítr. Já jsem to naštěstí nepodcenil, vzal jsem si i opravdu teplé rukavice a pod touhle membránovou bundou mám ještě péřovku, pod péřovkou fleeceovou mikinu, termoprádlo, takže jsem opravdu navlečený a bylo mě tady akorát kalhoty, možná kdybych měl pod ním spodňáky, tak by to bylo lepší, ale to bych byl zase spocený tady nahoru a to by bylo taky vlastně nebylo dobré. Zase někdy příště, já jdu teď pomalu, ale jistě dolů. Já jsem teda přemýšlel, jestli na Baranec jít na východ nebo na západ slunce. Já teda osobně mám radši východy a zároveň jsem se pro východ rozhodl i kvůli terénu, protože ten sníh je teď pěkně zmrzlý, takže se po něm jde naprosto skvěle a nedokážu si moc představit
tady mají jít, kdyby to bylo rozbředlé, protože tady svítí celý den slunko, takže opravdu odpoledne tady ten sníh rozbředne, když nějak extra nemrzne. A to potom může být i opravdu trošku nebezpečné, pokud si nedáváte pozor. Jak jdu dolů a před sebou celou dobu vidím ten hřeben Nízkých Tater, úplně mám chuť si to zase přejít. Tam vlastně vzadu je Králova hola, pod kterou to všechno vlastně začíná, záleží z jakého směru jdete, ale pokud jdete od Telgartu, tak vlastně začínáte tam pod tou horou, Králova hola, no a tady pěkně jdete po tom hřebeni, pak minete Ďumběr, Chopok a pak tam klesáte. Já jsem končil v Donovalech, kde většinou i samotná ta hřebenovka končí. A já jsem to šel někdy, tuším, o Velikonocích, duben nebo tak nějak. Mně se zdá, že to byl duben, ano. A počasí opravdu vyšlo úžasné. Vlastně nějaké záběry můžete vidět i u mě na YouTube kanále, takže pokud si chcete zjistit, jak taková moje cesta vypadala, tak tam jsou nějaké záběry. Jsou to jenom fotky a videa, nic tam neříkám, ale pro nějaké to přiblížení to si myslím rozhodně stačí. Jak jsem to šel teda ve tmě, tak mě ani nepřišlo, že to bylo takto do kopce. A je to fakt krpál, no. Ale pěkně to uběhlo. Ono to i pomáhá, možná když úplně nevidíte, kam až vlastně máte nastoupat. A vůbec mě to teda nepřišlo na 1300 výškových metrů. To opravdu byla úplná pohodička takto z rána. Ještě já jsem vůbec dobře nespal. Vstával jsem o 12:30 a vlastně nějakých 2,5 hodiny mě trvala tady cesta a hlavně v noci se nemohlo spát, protože jak vždycky bývají úplňky, tak já nevím. Některý úplněk spím v pohodě a jiný úplněk prostě nemůžu vůbec usnout, takže já jsem spal asi 1,5 hodiny a pak jsem se teda vydal na cestu a musím říct, že absolutně nelituju, protože to, jaký dokonalý ten východ byl, to prostě jen tak neuvidíte. Tak jo, tak pokud máte taky něco dobrého u tohoto videa, tak dobrou chuť, já si jdu dát toast, pokochat se výhledy a pomalu sestupovat k autu. Tady jde teď úplně krásně vidět, jak například třeba i paneláky jsou oproti horám tak malinké a nejsou vůbec, ale vůbec nic. To je masakr, když si to člověk uvědomí, jak až vysoko je, jak obrovské ty hory jsou a vlastně to, co člověk postaví, tak se tomu absolutně nemůže ničemu rovnat. Počasí musím říct, že mám dneska jak na objednávku. Fakt je krásně. Teď tady, když už jsem níž, vůbec nefouká, takže jsem odhodil i jak péřovku, tak i Gore-Texovou bundu. A jak se člověk natočí na to slunko, tak fakt to krásně hřeje. To už jsem potřeboval po těch dnech, spíš bych řekl možná i týdnech, kdy bylo takové pořád zatažené počasí, furt mlhy a tak tohle to prostě úplně dobíjí energii. Ve finále jsem i rád, že jsem tu cestu zvolil stejnou tak jako tu výstupovou, protože krásně tady pere slunko, kdybych šel vlastně tou dolinou,
tak tam je celou dobu stín. To i když jsem šel tehdy rok zpátky někdy na podzim nebo v říjnu, možná to byl listopad, tak nějak, tak tam prostě nezasvítí slunko a tady se můžu aspoň krásně vyhřívat. A velká výhoda toho chodit v týdnu je, že v takovémto krásném počasí jsem dneska potkal pouze jednoho člověka, a to při východu slunce. Jinak doteď ani živáčka. Tak teď už jsem pár lidí teda potkal. Možná jsem to měl i zkreslené z toho, že je fakt jako ráno. Mně to nějak nepřijde. Je teprve 8:45 a nějak jsem žil ve své iluzi, jako by bylo více hodin. Takže lidi teprve na ty výšlapy asi začnou chodit. A i tak si myslím, že to ráno byla ideální volba, co se týče těch výhledů. Protože vždycky se mě to při nějaké té zlaté hodince líbí o něco víc ta příroda a ty hory. Já už jsem na parkovišti a mám to za krásné 4 hoďky, pokud teda nepočítám samotný východ slunce, ale nahoru to trvalo 2 hoďky, dolů i s pauzou na svačinu taky 2 hoďky, takže ukazovalo to jenom nahoru 3,5 a v klidu se to dá mým tempem, žádná hrůza, prostě za 4 hodiny zvládnout. Takže super a já si uložím teda aktivitu a ještě si k tomu něco řekneme tady později. Takže dámy a pánové, já se vám ještě hlásím od Liptovské Mary, tady z těchto krásných výhledů, za mnou je i tady kostel, takže tohle místo rozhodně doporučuju, hodím vám ho dole do popisku videa. No a dnešní video je taky pomalu, ale jistě za námi. Výšlap to byl opravdu pohodový, vyšlo to na 13 km, 1300 metrů převýšení, to převýšení bylo větší, ale nic, co by se nedalo zvládnout, takže za mě naprosto v pohodě. Kdybych neměl před sebou ještě leteckou 100 za pár dní, tak bych si určitě ještě něco v okolí tady přidal k tomu a někam ještě vyběhnul, ale to zase až někdy příště, až budu moct si to víc dovolit, protože nechci se zbytečně zničit ještě před tím samotným závodem. Takže to už je k dnešnímu videu opravdu všechno. Mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo a doufám, že jsem vás třeba i inspiroval k nějakému výletu. Takže ještě jednou díky, mějte se fajn a čau.